Po dlouhých 2 letech odkladů se zde scházíme za účelem udělení titulu doktor honoris causa a zlaté medaile Univerzity Hradec Králové panu Marku Ebenovi. Kultivovaný, originální, ale zejména laskavý projev a cit pro český jazyk a literaturu. Je to síla a velikost osobnosti autora, která opět přilákala plnou aulu Univerzity Hradec Králové a za to vám moc děkujeme. Oceňujeme jeho původní tvorbu v oblasti hudební a literární, texty divadelních her, texty písní. Důležitá je i jeho popularizace umělecké literatury. Také vaším vysokým morálním kreditem a vašimi dlouhodobými postoji jste se již dříve zařadil do širokého společenství Univerzity Hradec Králové. Pan Marek Eben je totiž bezesporu významnou osobností české kultury a českého umění a je příkladný i svými morálními kvalitami. Pro všechny výše uvedené odborné i lidské kvality je neoddiskutovatelným kandidátem na udělení titulu doktor honoris causa. Slibuji. Když máte štěstí, tak se může stát, že někdo jiný bude myslet zase na vás. Třeba v Hradci Králové. Tak bych vám chtěl opravdu z celého srdce poděkovat za tohle úžasné vyznamenání, které se mi dostalo. Je to pro mě zavazující. Budu se snažit, abych to nezvoral. Thank you.